Stasi, vítám vás u dalšího dílu Nitro Spinal Limits. A vlastně, nevím, co budeme dělat dnes, prostě něco vymyslíme, uvidíme. Tak ukáž. No, máme tu bednu. Ne, nevadím. Jenom tady tu obyčejnou. Hodí se. Jak jsi si mohli všimnout, tak jsem už utečil ty peníze a to. Ale musíš šetřit na, i na něco jiného. Tak, tady to má tohle. Máme vlastně to tomto. Blbá reklamy, to je nesnáším ani. Aha, první. Tohle vlastně. Dobrý. Tak. Jsme to podívali, to je dobře. Jdeme vylepšit. Tak. Aha. Aha, jo, dobře. Akorát nám to vyšlo. Tak, ne, u konce, se to potom vymažím. To jsem tady. A chci jenom říct, že vlastně už se si bolo všimnout, že tady nemůžem. Ale toto je poslední závod. A jenom, že my nemůžem, protože teď potřebujeme 581 PEček. A my na něm máme 531 PEček. To je jaké divné, ne lidi? Vidíte, jaké divné. Nedělám se sám do lidí. Tady můžete i vidět shop to 5. Tak. Koho se vezmem? Tak jdeme na věc lidí. Jdeme na závod. Takže lidi, no. Jdeme se tím dodžem. A já mám si vidět dál. Dva půl tisíce, to dobře. Tak co máme tady, ukáž. Ale. No počkej lidi. Nic mi tu nehrá. Jo, dobře. Neřeším. Vlastně. No, dobře. Tak. Dáme si na tady tohle. Tohle to potřeba. Tohle potřeba 600, ale vadím. To nějak uděláme. Thank you.
Ah, das heißt, mein jeden Gold. Du Würde. Das stimmt. Da due minuti. Dov'è? Dici, mi stai scondendo mezzo a voli? Mi scondendo mezzo a voli? A já už na extentu máme. To je problém. Не знаю, что ты там. А, восемь. Ne bu ben no.
Schaumpartner. Also, es wird auch so. So, ja. Das ist ein Nehmen wir ab jetzt. Doch, man muss halt da, das ist das Böse, ich kann auch mal nicht.